Takže na začátku všeho bylo slovo. A to slovo asi už všichni tak nějak nemáme rádi, dokonce ho nenávidíme, protože je neúprosně spjato se současnou globální pandemií. Ta se nevyhla ani Česku. Přišla na jaře a 11.3. ministerstvo školství bylo nuceno uzavřít školy. Co to znamenalo pro nás? Inu, museli jsme zrušit oblíbený festival Týden mozku, zrušit naši výstavu Galerii vědy a umění, no a hlavně zrušit i náš obrovský festival Veletrh vědy, který každoročně navštíví desítky tisíc návštěvníků. Inu, řekli jsme si, co teď? A vymysleli jsme projekt Věda na doma, který jsme publikovali ještě ten den na základě dvou příspěvků našich ústavů. A to jsme ale ještě nevěděli, že jo. A v tom projektu jsme chtěli zveřejňovat na sociálních sítích experimenty, knihy a tak dále, různé manuály. To jsme ale ještě nevěděli, že v 8 večer mi na Messenger napíše Petr Brož z Geofyzikálního ústavu, skvělý vědec a skvělý popularizátor, kterého napadlo, že bychom k tomu mohli přidat i videopřednášky. No a mezi tím, co jsem dokoupal syna, tak Petr Brož mi rovnou napsal, že udělá klidně 3. Tak jsme řekli, no tak jo, vymysleli jsme stream, grafiku a tak dále. A přišla otázka, budeme mít ale diváky? Diváky jsme měli. Stream zahlásil, že měl 14 000 zhlédnutí, takže nás to mile překvapilo. Ale co nás překvapilo ještě víc, bylo, že děti v tom streamu se skutečně ptali toho vědce, co se dá a nebude dělat na Marsu, takže Petr Brož pak musel v živém přenosu ještě večer odpovídat dětem na otázky. No a zároveň nám začali posílat i videa a obrázky a všechno možné, jakým způsobem by oni chtěli jet na Mars. Co dál? Inu, tak jsme řekli, že to nabídneme všem našim ústavům. Nakonec jsme za období toho prvního lockdownu, chceme-li, vyprodukovali 70 videí, včetně toho, že jsme nabídli i veřejnosti přednášku například, jak chytit virus SARS-CoV na roušku, nebo si s námi mohli děti vyzkoušet izolaci DNA a RNA na banánu a zároveň jsme u toho vysvětlili, jak funguje PCR testování. Celkově ty videa zaregistrovala více než 750 000 zhlédnutí na našich sociálních sítích. Ale co dál dvě? Inu, pokračovali jsme v tom, co na začátku. Nabídli jsme i různé e-zdroje nebo virtuální exkurze, které ještě stále najdete na našem webu. Přidali jsme i online výstavy, opatřené metodickými listy, například zaměřené na českou literaturu. Velice oblíbené byly i kvízy, tady například z češtiny a určování slovních druhů se superhrdiny. No a dokonce jsme pak přidali i podcasty zaměřené spíše na starší publikum s vědeckou tématikou. Celkově náš web navštívilo nebo zaregistroval více než 100 000 přístupů od té doby, čili od 11.3. Inu, zajímavé to bylo i pro nás, co jsme zjistili. Za prvé, že máme naprosto skvělé popularizátory vědy, kteří do toho s náma šli a dokázali i v takto nelehké době přepnout a začít popularizovat online. A za druhé, že lidé v Česku skutečně milují vědu a pro nás to byla obrovská zpětná vazba, že ten projekt za to stál a děkujeme i našim popularizátorům. Děkuju.